Přenos jede. Pořadatel, tam jsem byl podle mě. Jo, a tady když vylezeš, tak to. Mě volali se do myslenci, jak zvolají, že počkej maximálně půl. Bylo ty samou část, to byla na cestě, ne? Ne, až tam dolů, takový ten domeček, tam zpravo. Jo. Oni jsou to, oni mají tady na tělocvičně. Tuto je od baráka, tuto jsme si tady pořídili.
Je to přímo z té tělocvičny. No, to je tam nahoře, to je, ne? Ne, ne, tam je větší, tam je větší, to je tam stabilně. Takže to se pořídil jako přenosný. No, museli jsme se pořídit anténu. Aby se to zasílil. Anténu a krabičku jsme museli koupit, no, na to. Aby se zasílil ten. Ale my to potom, víš co, to se pak využije u nás. To potom chodíme Klučovi a ještě i na umělku, aby by se hrál na umělce, se dalo taky vysílat, takže... Jo.
Koukejte, mějte oči na šepkách, budete mi radit, kdybych něco přehlíd, nějakou kartu nebo střídání, tak mi to musíte říct, abych to tam mohl napsat. Pavel. No to jo, ale víš co, já tady obsluhuji milion věcí. Jsme asistenti. Tak. No, jako když tady mám to, tak... Lukáš Usník. Thank you.
Oh!
Ahoj, Thank you.
Po dvou pokojí, po celý hotel, já Tady vlastně. Tady to nezapomněj, vás měkej, vole. Ojo! Ojo!
Až do pěté, no. Nemá čas, kouká na fotbal. Co pa? Já to opravdu nestíhám sledovat, ale... Co? Ty to natáčíš teď nějak? No, já musím... No, ale tady je to jiný, tyve. No, protože, tyve, tady s tím musím čumět furt do toho, tyve. Doma je to s nadhledem a zvětší tý. Tam můžu občas kouknout i na hru, tyve. Tady musím čumět furt do kamery. No, a co když se musí dát i ty voby? No, to vůbec, tyve. Jak se nezáchod, asi si k tomu budeš muset na chvilku stoupnout. Tak, já ti právě potřebuji, ale nemůžu jít. Dobrý.
Plníček můj, viď? No, já to věděl, když jsem Thank you.
nádherný párek. A říkám, no. Thank you.
Get out!
Jo.
Ma
Thank you.
Thank you.
Za domácí do výkonu jednotu zroč
číslo 4, Fabián proměnil penaltu. Stav 1-0 pro Zruč. Thank you.
Ara!
to je hra jinam, já to nevidím. Bude. A ještě gol. A rukou. Thank you.
Si možná dneska ani nedám. Jo, když tam jsou. Máte to doma? Ale jenom odpoledne, to je. Večer bych se chtěl podívat na fotbal do Vůdu. Večer jo, máš lístky? Do Vůdu. Tam jestli ho nebudu potřebovat. Mohl jsem, ale nevěděl jsem, jak to bude v sobotu. Nestíhám, já vůbec nevím. Já nemůžu volit ani pomalu na vteřinu si kouknout to. Thank you.
Stačí vody dřív než Mates. A nebo říct Matějovi, když si ještě nějakého doma už nejedeš. Pojďte jdu na druhou! Už to dopadne ruce. Pojďte rukama! Co? To jsem ani neskáněl, ty vole. No to já bych šel taky, ale ty vole, to podle mě ani nemělo cenu. To. Thank you.
No jo. Yeah.
Hoj, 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 h
Vítejte v Itálii! Vítejte do Itálii! Ne, moc si to psal. Thank you.
Richarde. Ještě nemůžeš?